Za chvilku to budou 2 roky, co jsem točil naposled svůj tier list svých nejoblíbenějších filmů. Top 5 mých nejoblíbenějších filmů, který jsem kdy viděl. Nebudu vám ho tady celé ukazovat. Pokud se na tato video chcete podívat, tak ho máte tady v kartě. Ale od té doby se mi můj tier list filmů hodně změnil. Tak jsem se rozhodl natočit tohleto video, abych vám ukázal, co jsou teďkon mé nejoblíbenější filmy. A my můžeme rovnou jít na 5. místo. 5. místo, Marcel, Ulita s botami. Tento film, ačkoliv jsem ho viděl docela nedávno poprvé, si zasloužil jít na 5. místo. Film pojednává, jak už říká název, o mušličce Marcelovi. Celý film se odehrává jako jeden veliký rozhovor právě s mušličkou. Marcel má kromě své rodiny, kterou jako malej ztratil, svoji babičku, která s ním až do dneška zůstala. Víc tady zatím říkat nebudu, protože tady se vyplatí opravdu se na film podívat. A hlavně s někým. Film má celou dobu hodně emocionální a hlavně velice pěkný příběh. Celou dobu během filmu máte pocit, jako kdyby se nic špatného nedělo a celkově máte jenom pozitivní vibe. Ale jakmile se dostanete do té druhé poloviny, tak zjistíte, jak je i Marcelův život vlastně těžší oproti lidskému životu. Nejenom, že je to mušle a může hodně lehce umřít, ale hlavně kvůli tomu, že se snaží najít svoji rodinu. A celkově tento film dokáže být jak hezký, tak smutný a dokáže vytvořit i emoce, které nedokáže vytvořit skoro ani jeden z těch filmů, který tady dneska budou. Celou dobu film vypadá naprosto nádherně a svým vizuálem připomíná jakousi pohádku, anebo spíš takové pořady, které mají krásné a výrazné barvy. Na první zkouknutí to určitě bude jedno z těch nejlepších zkouknutí, co zažijete. Je to krásný emocionální film, jak tady už jsem párkrát řeknul, a určitě si zaslouží na 5. místě. Čtvrté místo, Zodiak. Zodiak je film založený na skutečné události amerického vraha Zodiaka, který nikdy nebyl dopaden. A jediné, co po něm zůstalo, byly jeho šifry, kterýma odkazoval na své vraždy. A tento film se právě zaobírá tím, jak zjišťovali lidi, kdo je Zodiak, ale jak si na to nikdy nepřišli. Celý tenhle film máte pocit, jako kdyby se celou dobu mělo něco dít. Má to fakt hodně děsivou atmosféru. A neberte to jako horor, je to spíš detektivka a spíš takovej thriller. Film je celou dobu hodně tmavý a dokáže do sebe přinést tolik atmosféry, že se z toho třesete nadpětím. Například já si tenhle film užil hlavně kvůli tomu, že mě celá tato situace zajímala a celkově už mi dlouho bratr říkal, že tenhle film je fakt dobrý. Tady to je jeden z těch filmů, kde určitě doporučuju se na to podívat naopak sám, protože potom máte aspoň větší atmosféru. Záběry vypadají tak neuvěřitelně dobře, že byste si je normálně chtěli dát na tapetu úplně všeho. Do každého záběru byla daná taková porce snahy a hlavně lásky. A jde to na tom vidět. Lidi, co dělali tenhle film, si dělaní filmů tady toho užívali. A jde to cítit na úplně každém záběru. Na 100% doporučuju se na tenhle film podívat a my můžeme se přesunout rovnou dál. 3. místo, Nespoutaný Django. Nespoutaný Django je od režiséra Quentina Tarantina, který stojí už za hromady dobrými filmy. Tento film se dostal do kin roku 2012 a oh boy, tady ten film, to je úžasný. V tomhle filmu se pořád něco děje a hlavně ten humor je naprosto úžasný. Jako u Zodiaka, každý jeden záběr je naprosto úžasný. A hudba, o té se radši ani nebudu bavit. Není to jenom další westernový film, kde se zabíjejí lidi. Jde o to, že tenhle film je něčím speciální. Django a Zubař jsou naprosto geniální kombinace dvou charakterů, který mezi sebou mají úžasnou chemii. A celý film se budete mít dobře. Budete pořád cítit ten dobrý pocit, že se koukáte fakt na dobrý film. A například, když já jsem se na to podíval, tak jsem si uvědomil, že tady to je zatím moje nejoblíbenější Tarantinovka, co jsem viděl. A to jsem viděl jenom 2, a to Pulp Fiction a právě Django.
Tenhle film si určitě pusťte s někým, protože aspoň budete se spolu smát a budete se mít fakt dobře. A na třetím místě je z toho důvodu, že já jsem ho nemohl dát pod 3. Tenhle film je fakt tak nabušená jízda, pořád se to tam něco děje, pořád je tam ten samý humor, který je naprosto skvělý a naprosto doporučuju se na to podívat a my se jdeme teď podívat na 2. místo. 2. místo Bohemian Rhapsody. Film podle skutečné události o jednom z nejlepších lidí, co kdy dělali hudbu. Určitě víte, kdo je Freddie Mercury a kdo to neví, tak by se měl jít asi zahrabat. Prostě tenhle film má tak geniální hudbu. Freddie Mercury má tak úžasnou hudbu. Každý záběr jeho příběhu je naprosto úžasný a ani jedna scéna tě nevyvodí z děje. Ať už scény, kdy je kapela rozhádaná, anebo kde je Freddie totálně namol, tak ani jedna z těch scén tě nevyvodí z děje toho, že to je opravdu Mercuryho příběh. Postupný postup toho, jak se z Freddieho stala naprostá rocková hvězda, je úplně úžasný a i když se na to podíváte po 8, tak máte husinu u několika scén. Proto tady rovnou řeknu, je úplně jedno, jestli se na to budete dívat s někým nebo sám. Běžte se na to nahned podívat. Udějte cokoliv pro to, abyste se na to podívali a užívejte si naprosto nádherný film, plný úžasný hudby a úžasných emocí. A my se můžeme teď podívat na 1. místo. Ještě před 1. místem tady máme ale čestné zmínky. Tak jdeme na to. Pulp Fiction od Quentina Tarantina. Když si ke mně vyjížděl, všim si z cedule s nápisem Sklad mrtvých Čelisti od Stevena Spielberga. Momentálně je to můj nejoblíbenější film. A film Dream Scenario, neboli jak to v Česku přeložili, to se mi snad zdá. Ale my se teďkon vrhneme na 1. místo. 1. místo Vlk z Wall Street. Pane bože, tenhle film je naprostá jízda, kterou si užije úplně každý, si dovolím říct. Ať už scény, kde DiCaprio namol, anebo scény, kdy jsme právě v kanceláři. Každá scéna se zapojuje do scénáře a úplně tam ladí. Celý ten film je úžasná jízda po horské dráze a ani jedna sekunda, co se koukáte na tenhle film, vám nebude líto. Jediný štěstí je to, že tenhle film je tak dlouhý. Většinou to, že jsou filmy dlouhý, není úplně dobře, kvůli tomu, že po čase to začne být nudný. Ale u tady toho filmu se nenudíte ani 1 minutu. Humor je naprosto úžasný. A za mě je tady to nejlepší film, co jsem viděl. Řeknu vám, každý se na to musíte podívat. Každý. Sice to je docela pro starší, kvůli tomu, že je tam hodně sprostých slov a hlavně o tom se radši bavit nebudu. Ale jinak se na to rozhodně všichni podívejte, protože tenhle film je naprosto úžasný. Takže asi nějak takhle vypadal můj tier list mých oblíbených filmů. Doufám, že se vám tady to video líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Zatím. Čus.